Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Přátelé milí, já se to pokusím umluvit bez mikrofonu, nebo uděláme zkoušku. Tohle je varianta s mikrofonem. Jak se vám to jeví? Možná, že to bude lepší takhle. Přece jenom. Raz, dva, tři, nebude. Šetři své hlasy. Ale já to takhle cítím prostě. Slyšíte mě prosím vzadu takhle? Tak dobře, skvělý. Šetři své hlasy. Musíme šetřit ten mikrofon. Úplně to je také drahá. Přátelé, dobré ráno. Vítejte prosím, kdo dnes ráno dorazili. Mohu se zeptat, poprosit, kdo je tu ode dneška. Takže vítejte, přátelé. My jsme včera, jak je naším dobrým zvykem, už začali relativně z čerstva. Souhlasíte vy, kdo jste byli? Byla moc krásné povídání Petra Velechovského. Je to natočené. Původní název byl Proč se bojíme změny, ale zaznělo tam i mnoho dalšího. Se děkujeme za včerejšek. Pak nás, přestože známe kvality Patrika Key, tak mnoho nás zůstalo včera dost silně zasaženo tím, co se tady večer odehrálo. Můžu ti, Patriku, ještě poděkovat za včerejšek. Velký respekt k čistotě, k otevřenosti, s níž si včera do toho šel. A můžeme se těšit večer zase na pokračování. Je tady tak krásná atmosféra, že oproti své zvyklosti nezačnu to na vás hned sypat. Raz, dva, tři. Přátelé milí, přece jenom budu mluvit takhle. Já začnu tématem. Na každou košárnu nám přirozeným způsobem vyvstává téma. Tohle téma, které se objevilo, je téma Pojďme už žít, co jsme se naučili. Já když jsem včera to tady zahajoval, tak jsem o tom hovořil. Srovnejme si těla, nohy, tak sedíme pohodlně, ale pokud možno rovně. A teď tady nejde o Igora, jde tady o každého jednoho z nás. Zkusme se narovnat v těch tělech. Někdy říkáme, že už se zavrtět, vyrovnit si to tělíčko. Děkuju. Začneme pracovat se slabou linkým nádechem, jemným. Jíme vzduch. Uvědomme si to papání jemňoučkou, tenkou linku toho nádechu. Stejně jemně, láskyplně, pomalu vydýcháváme.
s dalším nádechem rozšiřujeme plíce a uvědomujeme si svou lidskou kapacitu. Kapacitu plic, ale i kapacitu a krásu sebe jako člověka, jako lidské bytosti. Kdo chce, může se nepatrně v tom těle zavrtět, je to teď nová kvalita, kterou cítíme. Zase jemný nádech, výdech. Důvěra. Důvěra v podstatu života. Naše přetažené nervy, naše přepínaná nervová soustava je omývaná nádechem, výdechem, klidem, laskavostí univerza. Teď můžu, přátelé. A znovu pracujeme. A kdo to cítí, může se nepatrně usmát celému tomu procesu. Jak plíce přijímají vzduch, jak je hlava udivená, že to nemusí tolik řídit teď. A znovu nádech, výdech, důvěra, stvořiteli, důvěřuji v tvůj systém. Uvědomuji si, že jsem součástí celého systému stvoření. Nádech jemný. A můžeme si hrát s tou silou, jako si malé dítě hraje s krásnou novou hračkou. Můžeme osahávat tu sílu, která přichází, zkoumat je v sobě a vnímat, jak protéká, jak teče naším tělem, našimi svaly, klouby. Toto je Boží síla. Toto je absolutní Boží vláha, všeoživující síla. Důvěra, odvaha, práce. Nádech jemný, rozšiřujeme plíce. Jsou široké jako celý vesmír naše plíce. Dotýkáme se hvězd. Důvěra. Důvěra v tento univerzální tok, sílu. Forsa. Forsa. Všude přítomná a stálá. Prosíme o pomoc, prosíme o léčení, o uzdravování. Vnímáme uzdravování. Ta prosba je okamžitě vyslyšena. Síla, zdraví a láska jsou všude kolem nás. Není nedostatek. Ale my se máme otevřít. Bratře vzadu, můžeš zkusit vypnout tu varnou konvici? Děkuju. Díky. Ticho, božské ticho. A teď vnímejme společně zvuk ticha. Jemné harmonie, obsažené v tichu.
láska, důvěra, milost, Boží milost, která v nás vtéká. Mám na to právo, jsem toho hoden, jsem toho hodná. Jsem člověk. Jsem člověk. Boží stvoření. Dítě. Nádech. Jemný nádech přes chřípky nosu. A znovu rozšiřujeme plíce. Objeví myšlenka, je to v pořádku, ale můžeme ji teď nechat být a znovu se vrátíme do přítomnosti. Tato přítomnost má v sobě barvu lásky a barvu úsměvu. Vnímat zesilující energie. Můžeme si představit ve vnímání ten zesilující proud. Je to proud světla, je to vodopád, je to sloup světla, který z Boží milosti okamžitě zesiluje a proudí. V každém okamžiku, když se lidské srdce otevírá do prosby, do modlitby, do milosti, to je Boží zákon stvoření. A znovu prosím, ještě v tom setrvejme. Pokora, láska, respekt a odvaha. Odvaha se léčit. Odvaha přijímat. Prosíme naše duchovní průvodce, prosíme naše anděly, prosíme archanděly o pomoc, o přímluvu, o lásku. Ale jsme připraveni, že bude odpověď. Oni slyší. Nejde pouze o to vyslovit prosbu. Jde o i schopnost přijmout sílu, přijmout odpověď, přijmout léčení. Když žádáme o dar, nezahazujme ho. Léčení, světlo, nádech, léčení duše, léčení člověka, léčení nevíry a bolesti. Pracujeme, je to práce. Můžeme se uvolnit, vydechnout a pomaličku zase budeme nabírat vzduch do plic. Zesílit, kdo to ucítí a kdo má odvahu, prosíme o zesílení proudu. Barva se mění, proud zlátne, zlátne a sílí do srdcí a do každé buňky v našem těle. Není to neznámé. Není to neznámé. Radost, klid, důvěra,
radost. Úsměv. Tolik lásky. Tolik krásy. Bratře, sestro. Jsi toho součástí. Sestřičko. Bratřičko. Tolik lásky, tolik milosti. Kolem tebe. V tobě. Tolik ti bylo dáno. Dívej se. Vnímej a přijmej. Bůh, stvořitel, tě zalévá láskou. Důvěra, laskavost, přijímání. Jsme v chráněném prostoru. Dovolme si tu sílu pozvat a přijmout teď. Přichází vlna, ještě kdo chce, ještě znovu je tady vlna. Pojďme znovu ještě otevřít kapacitu, přijmout. Toto jsme my, toto je naše síla. Toto je skutečná síla a krása. Toto jsme my. V téhle velikosti, v téhle boží velikosti. Ještě chviličku v tom se trváme, nádech, výdech, vědomě stále pracujeme s dechem. Zkusme ještě zastavit chvilku myšlenky, nevěnovat pozornost myšlenkám. Využijme ještě té příležitosti. Znovu ještě. Všechno je v pořádku. Pomaličku budeme, přátelé, vycházet z toho meditativního stavu. Nádech, výdech. Si znovu pochutnejme na tom nádechu, rozšiřme plíce do maxima. Až do zívnutí roztáhněme plíce. Užijme si, jak nádech prochází nosem, chřípím nosu. Láskyplně přijmejme vzduch. Děkuji, přátelé. A děkujeme nahoru.
cítím, přátelé, že dneska to bude ode mě trošku jiné povídání. Bude to velmi klidné a podělím se s váma o pár věcí z poslední doby mého života. Jenom se zeptám, je mě takhle slyšet vzadu? Děkuju. Já mám dneska ráno, dneska dopoledne pocit, že jakákoliv velká slova jsou zbytečná, protože jsou obsažená už v samotné naší přítomnosti, už v samotné skutečnosti, že jsme se tady sešli, že tady společně tohle prožíváme. Vidím, jaký to je, když takhle kroužím kolem těch hovořících, Petře. Tohle je 21. gošárna. Na mnoho gošáren jsem jezdil ne úplně v dobré kondici a teprve v průběhu jsem se dával dohromady. Víte, jsem tedy v neděli zářil a vydrželo mi to. Musím se vám svěřit, že jsem na tuto gošárnu přijel v dobré kondici. A děkuji, že vás to přivedlo ke smrkání. Prosím vás, ten humor, to je tak nádherná věc. Jednak je dobré, když mluvíme o věcech vážných, občas to proložit i něčím odlehčujícím, protože člověk tím ukáže a společně dáme najevo, že si uvědomujeme, že vše řečené není pravda sama. Všechno, co říkáme, jsou pokusy definovat skryté, pulzující, proudící tajemství pravdy. Proto se, přátelé, může stát, a děje se to, že i v průběhu toho víkendu tady uslyšíte některé zdánlivě si protiřečící informace. Protože tady vystupují různí hosté a s částečně nebo zásadně odlišnými zkušenostmi. Proto to, co si říkáme, je vždy především nabídka a inspirace. A berme si každej z toho, co slyšíme, ten dílek, ten kousek, který náma rezonuje. To je ta podstata. Pravdy se dotýkáme, ale jen výjimečně slovy. Já jsem se dostal do situace, a já jsem včera slíbil, že to popíšu. Přijel můj nový kamarád a dobrý člověk, Pavel Zivčok. Můžeš se, prosím tě, postavit? Prosím vás, Pavel je napsán v programu na zítřek. A já to řeknu jednoduše, aby to bylo srozumitelné. Já jsem se prostě v poslední době více otevřel. Otevřel jsem se životu, otevřel jsem se situacím a začal jsem více žít v přítomnosti. Začal jsem více vnímat vás, začal jsem vnímat, kdo mi co píše, kdo mi telefonuje a začal jsem reagovat. A uvědomil jsem si, jak nesmírně mě baví tahle goša práce a jaký je to fantastický nástroj. A jak smíli tedy hovořit o sobě ve smyslu nějakého filmařského daru a zároveň toho duchovního usilování, že tady pro nás, pro všechny, je vlastně neskutečná možnost točit lidi. A že já vlastně nechci točit 367. díl Bulice. Když i taková nabídka téměř byla. A že vlastně od toho svého jakoby profesního filmařství stále více se posouvám k těm dokumentům běžného života, k vašim příběhům, k našim příběhům. A jak neuvěřitelně mě baví možnost zaznamenat autentický projev nějakého člověka, který na něco přišel. Teď jsme se shodou okolností specializovali na klinickou smrt, ale k tomu se dostanu později. To všechno, o čem hovořím, pak můžete najít na těch kanálech Gošate, na tom kanále Goša TV 1. Přátelé, jakmile jsem se otevřel
A zase říkám vám to i kvůli inspiraci, kvůli sdílení, protože jsme bratři a sestry. Jakmile jsem, prosím vás, méně začal řešit sebe, jak se cítím, jak mi je, tak se uvolnila kapacita. A automaticky vlastně tu uvolněnou energii začínáte věnovat okolí. A jakmile věnujete energii okolí, tak dostáváte zpátky. A v téhle době já jsem si prožil asi dva takové silné iniciační, to všechno je zhruba měsíc dozadu, ne více, silné iniciační okamžiky. Mě zavolal Pavel z Mladé Boleslavy, jehož jsem před okamžikem pozdravil. Já vlastně už ani nevím, co mi to řekl, že se musíme nějak vidět, že prošel kurzem zázraků, že si prožil pád až na dno, já to řeknu natvrdo, já ten příběh už složím dohromady v kostce, že tam bylo pití, že tam byl společenský pád, téměř bez domovectví, a že našel Boha, že je v klidu, v přítomnosti, že se neustále usmívá, že je šťastný, že ho okolí podezřívá, na čem jede. A že to má. A prosím vás, já ještě vím z vlastní zkušenosti, že když jste takzvaně v řiti, a to, kdy vám někdo říká, tak vám neskutečně leze na nervy. Jo, to asi máte tuhle zkušenost. Buď mu to nevěříte, nebo si říkáte, ať si to strčí za klobouk. Nemáme v tu chvíli kapacitu a chuť to odemknout v sobě, přijmout. No a on mi řekl dvě věci. Jednakže jeho zdrojem je kurz zázraků, což je krásná kniha a celé takové učení. Byl tady Tomáš Koloc a přátelé, a můžete si to najít na internetu, ale i krásné dlouhé video na Goša. Je to velká kniha, která je inspirovaná z hůry, nějaká dáma v Americe to začala přijímat, zapsala každý den jeden úkol, trvá to rok, je to náročné cvičení, ale dochází vlastně, chce se říci, k nevratné změně osobnosti k lepšímu. Úžasná věc. Cítíte to teď, co se stalo tady teď? Cítíte to teď někdo, teď jenom jak to tady proteklo? Není tehdy, je jenom teď. Vždy to pozapomenu. A vždycky, když řeknu, tehdy jsem objevil Boha, tak dostanu ránu, protože to nebylo tehdy. Jo? A druhou věc, kterou mi Pavel řekl, že hovoří polsky, a že ve Vroclavě se objevil jakýsi 36-letý muž jménem Přemek, používám však jako duchovní jméno Tom, a že channelinguje, přijímá jakoby energii Ježíše Krista. Nový Igor řekl bezvadný, kdy jedeme. Vznikla situace, že jsem prosím vás s Pavlem, se kterým jsme se až tolik neznali, mezitím jsme se krátce setkali v Boleslavi jednou, tak jsme 3,5 hodiny jeli do Vroclavy, a 3,5 hodiny mi 3,5 hodiny tam a 3,5 hodiny zpátky. Je to pro mě důležité, protože ta cesta a Pavlovo vyprávění pro mě bylo nedílnou součástí tohoto transformujícího zážitku spolu se setkáním s Přemkem. Pavel mi podrobně vyprávěl, čím prošel, jak prošel. A já tě pak poprosím, aby si v té jednoduchosti, jak jsi to do mě drál, abys to zítra řekl. Vždycky, když jsem měl tendenci něco řešit, tak se na mě tak úžasně díval a říkal, ne, to bude samo, přítomnost, to neřeš. Ano? Zním vás, můžete to něco říct, si slyšíte mě tady dopředu? No. Pojď. Pojď mi nechat. Tak jsem sedl na auta a začal mě nadávat. Že snáší takové ty svaté, jak jsem měl. A vypadalo to, že nejbližší křižovatce mě z toho auta vyhodí. Teďko mluvím. Však já jsem ti lesl na nervy a dneska říkáš, jak mě miluješ. Přátelé, tohle je moc hezký jak to dokončíš? Promiň. Nahlas. A během té jízdy tam se něco stalo. Igor se otevřel, tak jak tady od začátku mluví o tom otevíraní. A během jízdy zpět jsem už mluvil já.
Děkuju, Pavle. Já jsem si ještě během té jízdy uvědomil, jak nesmírně, a ty řeknu zvláštní věc, jak nesmírně důležité je sdílení mezi muži. Jak mi chybí vlastně v mém životě dlouhé rozpravy s mužem, třeba starší jenom o kousek, což je tento případ. Ale jak ta mužská zkušenost, zejména když obsahuje i tohleto, jak je neuvěřitelně cenná. A samozřejmě, že se tam promítá skutečnost, že jsem vyrůstal takzvaně bez fyzické přítomnosti fotra. On byl, ale pouštěl si Šostakoviče a Igora Stravinského v bytě v Polské 48 a já tam občas zajel na víkend. Takže já jsem vlastně z té mužské energie čerpal. A dojeli jsme do Vroclavy a já to řeknu v krátkosti. Já jsem nebyl moc ve formě, byl jsem nevyspalej. Pak jsme seděli tam na terase a Přemek začal channelingovat. Nejdřív jsme si povídali, on se možná vám to zítra uvidíte, on se tak začne kroutit, ofoukávat a pak začne mluvit. Já jsem za ty roky, co tuhle práci dělám, už docela obezřetný, párkrát jsme se spálili. Takže myslím si, že mám do jisté míry vyvinutý detektor, kde to je. A i když to někdy může vypadat legračně, prosím vás, to může vypadat až velmi směšně. Tam je třeba odstranit jako, jako nemít představu, jak to má vypadat, to, co se bude dít. Ale pouze zkoumat, jestli to opravdu jde z hůry, nebo jestli je to... No, takže šlo to z hůry. Nejdřív byla nějaká slova poselství pro mě. A pak jsme tam už seděli jakoby na terase a já tady mám takovou fotografii, já když tak pak dám kolovat, jak Přemek, já jsem mám dovez fotku z té terasy. Takhle seděli dva naproti mě a jako najednou jsem prostě neucítil, tam se za Přemkem, mezi nima se objevila dvoumetrová postava Krista. A já byl v takovém rozpoložení, že já jsem jako říkal, ne, já jsem prostě hajzl, mně to nejde, jo. Já jsem opravdu, necítil jsem se dobře. A musím tohle říct, já jsem dokonce použil ještě horší slovo, co jsem. No, když jsem objevila dvoumetrová, to nebylo, teď už se cítím, že to nebylo tehdy, že to je teď. Takže se objevila prostě, cítil jsem dvoumetrovou postavu Krista. A ten Kristus sáhnul, mi dal srdce a takhle mi ho podal. On mi podal svoje srdce. A já jsem ho natáhl ruku a vzal jsem ho do dlaně. A úžasně jsem si ho předal z jedné ruky do druhé. A díval jsem se a viděl jsem tu míru té lásky. Jak vlastně už mi ta síla říká, co víc chceš, jak víc se mám vydat, nabídnout, ukázat. Byl to nesmírně silný zážitek, který jakoby něco ve mně, ono to už bylo nazrálé, ty věci nepřijdou, když už nejste nějak připravený. Tam se to odehrálo, kluci to na mě viděli, tuhle, co se děje. Já jsem šel asi za 5 minut se vyzvracet nahoru, za 20 minut to šlo spodem. Rozloučili jsme se další 3,5 hodiny z Vroclavy zpátky, jak říká Pavel, kdy se pak zase otevřel on. A jestli teda můžu mluvit za oba, nesmírně jsme si užili vlastně jako, protože Pavle, jestliže jsem na začátku zavrčel, bylo to proto, že jsem cítil, že žiješ do jisté míry ve vlastním duchovním světě a měl jsem pocit, že ze začátku mi říkáš pravdy, ale nevnímáš mě. A já jsem zavrčel, abych ukázal, že jsem aparát, který tam fyzicky je a že vždy, když hovoříme, tak je dobré, ale říkám svou interpretaci, mohlo to být i jinak, ale takhle to, jsem to cítil. Ale právě ta cesta zpátky byla už naše. My jsme dokonce chtěli ještě do Starého Města ve Vroclavi
A pak jsme to, abychom dojeli, tak už jsme si to nechtěli kazit krásou Hroclavy. Jeli jsme rovnou, loučili jsme se u Boleslavy na Pultě, už byla zavřená, už byla tma, a tam byl stůl takový, jak bývá to venkovní posezení. Já jsem si lehl na ten stůl a díval jsem se takhle do nebe. Pavel tam popocházel a mě se na tom nebi objevila obrovská Kristova tvář. Vizualizuje se mi to do toho mého oblíbeného obrázku. Je to taková ta kresba, která je tuším odvozená z představy tváře z turínského plátna. Taková ta hnědo, žluto-oranžová, to je pro mě nejmystičtější. Není to tam, je to tady. Není to tehdy, je to teď. Není to venku, je to uvnitř, respektive je to všude. Není to jenom někdy, je to neustále, je to teď. No a tam se objevila ta Kristova tvář a jsme se v lásce rozloučili. Druhý den jsme si zavolali, že oba spontánně, to bylo velké překvapení, my jsme si nezávisle sdělili, že jsme začali půst. My jsme si překvapeně řekli, že oba musíme přestat jíst. Já jsem vydržel asi 6 dnů, pak jsem z nějakých fyziologických důvodů přestal, ale nebyl žádný problém. Já to řeknu, nebylo dostatečné odcházení a cítil jsem, že trošku toxíny a tak dále, tak jsem nechtěl to tělo přepínat. Ale hlava, mysl a nehlad byly naprosto v pořádku a bývaly by byly, pokračovaly dál. To jenom uvádím, protože já miluju při vší té zázračnosti malá faktická potvrzení, malé faktické důkazy. Protože já někdy říkám, že jsem všemu tomu zázraku uvěřil jenom na 99,5%. A těch 0,5% si tam vždycky, někdy říkám 5%, to je jedno, ale vždycky si tam ještě ponechávám kousek toho takzvaného kritického rozumu, což prosím dělejme. A proto miluju tato malá vedlejší potvrzení typu toho spontánního půstu. My jsme, no. A od té doby, vždycky, když jsem jakoby měl přátelé nějaké u mě nejčastější provinění je, že nejdu spát, že zlomím ten čas správného okamžiku jít spát, ještě něco chci udělat, na něco se chci ještě podívat, ráno jsem nabouraný, zkazí se mi nálada, nezacvičím si pozdrav slunci, nenastartuju se, čekám na další den, asi to znáte. Od té doby já jsem se dostal do radosti. Mě úplně odpadla potřeba temnit, potřeba dělat blbosti. Pořešil jsem některé vztahové věci v čistotě, v kráse se vyříkaly některé věci, což je velmi důležitý najít sílu a odvahu, protože v těch partnerských a rodinných věcech nám utíká velké množství energie. Bolesti. A jde to, když vy ty věci řešíte v okamžiku, kdy máte, přátelé, jasno, nebo alespoň nějak jasno, tak vždycky je to i pro tu druhou stranu mnohem schůdnější, než když to řešíme v afektu. Někdy se dokonce musíme takzvaně donaštvat, abychom vůbec byli schopni tu krutou pravdu říct. Takže a důležitý je, že vždy, když to jako na mě šlo, nebo se mi objevila stará tendence myšlení, tak se mi na zlomek vteřiny objevila ta kristovská tvář. Jenom to na mě bliklo, jako z toho nebe. Wow! A bylo to jasný, co mám dělat. No a vlastně se stalo něco, že mě se to překlopilo do té schopnosti fungovat, být v radosti. Já jsem to mýval i předtím, ale mluvím o té změně, která teď jakoby se stala.
Jinak jsme teď organizovali košárnu. Lépe jsem spolupracoval s Mirkou, kterou jsem dříve někdy trápil. Doufám, že lépe. A cítil jsem, včera tady Petr říkal, že existuje 21, říká se, že když mysl, vědomí, mozek 21 dnů něco dělá, takže vlastně už to přijmeme jako novou realitu, že už se asi vytvoří nějaké ty nové cesty a nějak už tam ty neurotransmitery běhají novýma cestičkama. Mně se to povedlo. Já už vlastně nechci temnit, protože jako mě víc baví netemnit. Všichni, a to platí i pro potenciální diváky, kteří si takzvaně stěžujeme, že máme depku, podívejme se pravdivě dovnitř. Já teď mluvím o té depce v uvozovkách, já nemluvím o nemoci. Ale takový to zahnívání Lenora Bacteris, tak to je ve skutečnosti něco, co nám chutná. Je to stav přežívání, na který jsme si zvykli a vyzkoušeli jsme, že lze tak de facto přežívat. Sice kňučíme, kňouráme, zbuzujeme, žádáme o pomoc, ale tímto směrem já to nepovedu. Chci jenom říci, že jsem najednou zjistil, že mě už to normálně nebaví. Mě daleko víc teď baví fungovat, dělat videa, reagovat, odpovídat. Někteří z vás pamatují fenomenálního člověka jménem Lucie Donátová. Ne, že by odešla ze světa, ona odešla spíš na Slovensko. To je atomový reaktor, který zbližoval, zbratřoval, láskyplně ošetřoval nás v prvních košárnách. A teď ona jde jinou cestou, stará se pomáhá bezdomovcům, jezdila ke knězi Kufovi Mariánovi, teď tam je u jiného kněze, přestože je to úspěšná podnikatelka, řekl by se vyšlechtěná dáma, tak ona tam ve skladech přijímala bezdomovce, byla první v tom institutu Mariána Kufy. IKV, Institut Krista Vykupitele, snad to říkám správně. A odvedla tam obrovskou práci. Já jsem jí, přátelé, v dobách začátku pozoroval se směsicí nechápání a závisti. Jak dokáže být takovým generátorem, jak na každého okamžitě dokáže reagovat, jak hned tam za ním chce jet, hned ho jako pozve, hned udělá akci, hned všechny propojí, hned je nadšená. Bylo to opravdu fascinující a je to fascinující, její schopnost. Já už jsem to pochopil. Já už to totiž do jisté míry mám taky. A ono to okamžitě nese ovoce. Přineslo to konkrétní dvoje ovoce. Sedím s kamarádem Pavlem, jiným Pavlem, který ho mám moc rád, byl jsem s ním v Amazonii a který je v etapě života, která ho bolí. Trochu naříká, trochu si žádá o pozornost. A řekl, že mimo jiné byl u jakéhosi Tomáše v Železné Rudě, který má chrám ticha, že to je moc zajímavý člověk a že měl zážitek klinické smrti, o kterém skvěle a inspirativně hovoří. Co udělal nový Igor? Zavolej mu. Tam hned u toho jídla mu zavolal. Už jsem ho měl na uchu. Prosím tě, nevím mnoho, ale Pavel mi řekl, co si prožil. Byl bys ochoten, bratříčku, kdybych přijel s kamerou. On nesmírně laskavý hlas. Jo, já jsem si říkal, kdy se ozveš. Přátelé, já teď trošku jako odbočím. To je jeden z nejlaskavějších lidí, s kým jsem se setkal. On je asi bodhisattva. Ale teď se podívejte, co to se mnou dělá ta vzpomínka. Vy jste někteří viděli ta videa. A kdo ne, tak se na ně podívejte. Ale zpátky do vyprávění. Takže já jsem... Mezitím jsem dělal na zahradě s láskou vůči probouzejícímu se jarnímu přírodnímu pnutí. Dělal jsem videa, chystal jsem tuhle košárnu
No a jel jsem pak za Tomášem. Prosím vás, já jsem poznal člověka, který mi vyprávěl, že se rozpomíná na život tibetského lámy. Odvyprávěl mi, jak byl zastřelen při výslechu čínskými vojáky. Vyprávěl mi lásku, kterou cítil těm vojákům a jak je litoval, když vystoupil z těla a viděl, že musí utírat krev. Vyprávěl mi, jak jel do Tibetu teď. Jak poznával ta místa. Ta četnická stanice se posunula asi o 100 metrů dál. Viděl tam jednu starou babičku, kterou identifikoval. A všechno to říká s neuvěřitelnou láskou, laskavostí a klidem. Normální člověk, kdyby vám řekl, já jsem bodhisattva, který se vrátil kvůli mé dceři, kvůli mým dětem, abych jim pomohl k realizaci. Přiznejme si, nejsme na to zvyklí v našich kulturních sférách. Jsme zvyklí to číst v literatuře. On to říká úplně normálně, s nesmírně laskavým úsměvem. Já jsem s ním natočil postupně 3 videa v průběhu dvoudenní návštěvy. Ta videa jsem zveřejnil. V tuto chvíli mají ta 3 videa asi 35 tisíc zhlédnutí. Já jsem udělal, přátelé, s vaší pomocí, s jeho pomocí a s Boží pomocí dobrou věc. Čerpám z ní. Mám obrovskou radost, že jsem jel za Tomášem. Byla to druhá velmi formující a transformující zkušenost po sobě, po tom Přemkovi, po Pavlovi a teď vlastně s Tomášem, ještě navíc v té nádherné přírodě Šumavy. My jsme to začali procházkou po těch svazích, svítilo slunce, tál sníh, všechno žilo, zpívalo, tančilo. Ta krása světa tam byla fyzicky přítomna. Doporučuju. Klinická smrt Tomáše z chrámu ticha. 3 videa. Já jsem vlastně ani nezmínil teď, že on si v tomto životě prošel dvojí klinickou smrtí. A tam vlastně se rozpomenul a teď vlastně žije ten život, který žije. No a protože věci mají mít jakoby triádu, tak bych možná do třetice jmenoval teď úplně čerstvé setkání s paní Renátou, protože akce vzbuzuje reakci. Tak mi Renáta zavolala, že viděla povídání s Tomášem. Respektive ona nejprve dokumenta... Já se napiju, prosím, ty bude mi můj půl litr. Děkuju. Díky. Ona napsala do komentáře pod videem. Souhlasím, měla jsem to také. Odepsal jsem v komentáři, byla byste ochotná se paní Renato podělit? Asi 2 nebo 3 dny dozadu jsem strávil odpoledne až do večera v rodině kousíček od Litomyšle, kde částečně zdravotně postižená paní Renata sluchově, trošku ledviny, mi vyprávěla o tom, co prožila. Zase úplně jinak. Počkejte chvíličku. Já jsem si zase uvědomil, kolika různými způsoby to teče. Paní, já to řeknu upřímně natvrdo, paní Renata není jako na první pohled tak čitelná v tom zážitku, jako třeba ten Tomáš. Musíme si na ní zvyknout, na její způsob vyprávění. Překonat určitý a priority ve svých představách o... A najednou čím déle jsem tu Renatu poslouchal a vznikla shodou okolností taky 3 videa, protože jsem natočil první video o tom zážitku klinické smrti, jak si lehla, chtěla zemřít, chtěla se udusit, opustit manžela, opustit 2 děti, bolesti, ona měla strašné bolesti, ležela, nemohla fungovat a ona normálně odcestovala. Ona to tam popisuje a když se vrátila,
Bolesti byly stále, ale už to snášela, měla energii, radost. A od té doby je v radosti. Prosím vás, ona neustále stupňovala to tempo. Takže já jsem natočil prvních asi 50 minut. A jsem, tak to máme, takový to základní vyprávění. A jsem vypnul kameru a říkal, no a teď vám jako povím, jako teď ty minulý život, říkal, to co jste neříkali, nebo už jsme si tykali, to si Renata to neříkala. Počkej, tak ještě jsme začali nový životy, ty minulý životy, na co přicházela. Proč neslyšíte? Protože to bylo, jak byla ta kněžka v tom Egyptě a jak mávnutím ruky rozhodla o uříznutí toho ucha, jenom jako ji potrestat. Říkal, tak já jsem to zapnul. Tak jsem to zapnul a pak jsem to vypnul. A pak už jsme normálně na sebe, to už ani nebylo takový to normální natáčení a už se pak nechali na tu kameru takhle zaplou. A to už jsme si jako sdělovali, na co jsem já přišel v pralese. No ještě navíc fantastický, když vždycky jako já pomocí ayahuasky, santodajmí, rituálu prostě v Jižní Americe, vlastně najdu úplně něco, co někdo najde přes kurz zázraků, přes Ježíše, přes klinickou smrt. Toto je pro mě další aspekt věrohodnosti, jednoty, skryté za zdánlivou růzností, včetně náboženství. Jo? Jak všechna ta základní učení říkají totéž. Tadle ta paní, která pracuje jako uklízečka, mi vyprávila, že všechno je jinak. Já říkám, jo. Říkala, ten druhý krok je, že všechno je naopak. Říkala, přesně tak. Ona se chtěla udusit na posteli a já jel pít a ayahuasku a modlit se ke Kristu, Paně Marii, Nebeskému Otci a Janu Křtitelovi, andělům a archandělům do Amazonie. A oběma nám přišlo totéž. Láska, pokora, světlo, spolupráce, laskavost, univerzalita, propojenost, zabydlenost světu, vyšší civilizace. Absolutní plnost života. Rozumíte? To vás na té duchovní cestě neuvěřitelně posiluje, nabíjí. A všichni tito lidé hovoří o stvořiteli, o univerzální síle. A jak jsme si tady říkali včera, tihle lidé většinou pak neříkají, já mám dar, přeze mě se tam dostaneš. U mě musíš absolvovat tolik a tolik kurzů, tolik a tolik seminářů. Všichni ti nejvyšší, nejlepší říkají, já ti to můžu jenom připomenout. Já ti jenom můžu říct, co máš v sobě, bratříčku, sestřičko. Chceš se ještě trápit? Tak se tráp. Duše sama si řekne, kdy to máš už zastavit, kdy toho bylo dost. Takže tohle jsem absolvoval u paní Renáty. Já jsem během noci zpracoval dvě videa. Ráno už byla dvě videa zase venku. Další ráno už jsem zpracoval to třetí video. To, kdy už se tam překřikujeme. To už ani není rozhovor. To už prostě je jenom takový kejzír. A při tom prvním videu tam byly ještě komentáře. Špatně se vidívá na paní Renátu. Nemohu si pomoct, ale úplně jí nevěřím. Já jsem říkal, vydržte, zhledněte všechna tři videa a pak uvidíte. Myslím si, že to má nádhernou gradaci, protože pokud někdo předstírá, tak mu postupně energie a fakta docházejí. Pokud je někdo napojen na zdroj, tak naopak furt, jako ne furt, stále. Stále zesiluje ten proud. Protože vlastně to je tak nesmírný rezervoár lásky, že vždycky jenom záleží na nás, kolik vlastně nabereme, kolik se teď otevřeme, kolik necháme protéct, kolik se podělíme. Takže já jsem, a ještě to bylo vlastně krásný tím, že za ní občas takhle prošly v kuchyni ty dvě krásné dcery, když si šli pro něco k jídlu, takhle jsem švenkl doleva do mě, na Milana manžela, technik, který to tak jako věcně okomentoval, ale s láskou a řekl, no ne, to nepodceňuji jako Igore, já jsem sice technik, ale já jsem taky na duchovní cestě. Igor hned by si udělal škatulku, duchovní paní, on je přes výkresy. Ne, tak to není. Jo, to víte, že taky mám tendenci hned, člověk si chce pomoct, jo, tak který škatulky teď použiju. Ne, je to vždy znovu živá skutečnost.
Takže já bych i touhle cestou chtěl vyjádřit poděkování i za určitou odvahu, s níž mě rodina přijala a s níž rodina namluvila pravdu, která by leckdy a v době dřívější bezesporu mohla být vysmívána. Mohla být vysmívána, napadána. A tím se zase dostávám k tomu, co jsem řekl ze začátku, k té otevřenosti. Myslím si, že kdyby nebylo toho nového stavu, tak bych neměl bych kapacitu hned jet za tím Tomášem na tu Šumavu, hned vyrazit za paní. Už se mi prosím vás ozval další chlapík. Je velký, má asi 140 kilo. Podepisuje se Martin a Martin, myslím, že to znamená, že funguje se synem Martinem. Je to kuchař, který chce přijít na pránu, ne pro hosty, ale pro sebe. A byl ve vězení, protože byl zlobivý. Říkal, že v tom vězení, jako vlastně to byl super duchovní zážitek. Já jsem říkal, jo, a podělíš se? Říkal, jasně, že se podělím. A dokonce poslal nějakou částku na transparentní účet, že sleduje práci. A už se chystám na Martin a Martin. Jo, a zase. Prosím vás, tohle není o Igorovi. Tohle to je o vás. Tohle je o nás. Tohle je o té možnosti fungovat. A po všech těch bolestech a strádání si ten kousek života, který máme ještě před sebou, těch 50, 80 let, kdy to ještě bude, doufejme, ten kus života prostě prožít jako uvolněně. Stejně nedokážeme nic naplánovat. Stejně ten, jak se říká, Bůh se směje, když lidé plánují. Takže já bych možná pomaličku sklenul tohleto teďko svoje sobotní dopolední povídání. Protože to je přesně naplnění toho tématu, pojďme už žít, co jsme se naučili. Pojďme to už používat. Pojďme to používat v jednoduchosti, v principu. V principu. Ve sdílnosti. V pozitivitě. Ale i v ochraně sebe sama. Protože samozřejmě, že kolem nás je spousta lidí s té zmírně upírkovatou, slova upír, tendencí. Ta pevnost obsahuje i schopnost poznat, kdy a kolik se mám s kým dělit. Včera to tady bylo moc krásně řečený, když Petr četl ten budhovský mini příběh. Jak na před, teď nevím, jestli to byl přímo Budha, nebo to byl údajně je příběh, kdy Budha v jedné vesnici učil a někdo tam stále vyrušoval. Pak odešel, pak mu to na rýžovém poli za vesnicí došlo, tak se vrátil, aby se omluvil. Vesnice se rozestoupila, narušitel došel až k Budhovi a řekl, omlouvám se ti. A říkal, nemáš za co. Používáš, když ti někdo bude podávat předmět, který nepotřebuješ, vezmeš si ho od něj. Říkal, nevezmu. A stejně tak jsem to já udělal s tvou zlobou, s tvým křičením, s tvým nepochopením. Takže přátelé, berme si to dobrý, berme si to použitelný pro nás. S respektem vůči naší pestrosti, vůči naší různosti, vůči přeci jen různým stavům toho postupu, ačkoliv jsme si rovni, tak někdo je v té rovnosti déle a někdo kratší dobu. Někdo ve hmotě, někdo v dogmatu. Víte, kdo jsou v těch reakcích na internetu a sociálních sítích největší dogmatici? Pravověrní křesťané. Až mě to mrzí, s jakou zaslepenou, hněvivou arogancí se ohánějí Kristem a Biblí a démony. Ale oni hlavně nikoho takhle nepřesvědčí. Oni jenom vystavují jako vizitku své zatvrzelosti.
Kdybych si měl představit duše, které dříve byly inkvizitory, věřil bych, že to byli tito lidé. A Pánu zapláť, že žijeme v době, kdy můžeme takhle svobodně sdílet, tohle si říkat, a že oni na nás nemůžou. Nemůžou na nás. Ale oni taky k tomu dojdou. Já jsem to řekl včera a považuji to za velmi důležité, tak to ještě zopakuju. Každé náboženství, každá duchovní cesta vede k Bohu. Protože to všechno je Bůh. To všechno je jednota. Akorát byly civilizačně, historicky, kulturně vytvořeny různé cesty. A samozřejmě díky jednotlivým avatárům, kteří přicházeli v různých časech. Pokud já, přátelé, někomu řeknu, tvá víra je špatná, moje víra je lepší, vy neurážíte jenom toho člověka, vy urážíte Boha. Vy děláte, vy plivete do probouzející se duše člověka. Vy plivete na ten plamínek Boží touhy a šlapete potom. Ne vy ne, ale ti, kteří tohle dělají, oni si neuvědomují, jaký je to vlastně hřích říct někomu blbě věříš. S upuštěním, co je komu do toho. Ať si drží svou víru a ať ji nabízí tomu, kdo se zeptá, požádá, nebo naznačí, že inklinuje k podobnému vnímání duchovní cesty. Ale indoktrinovat, to ne. To jsme tu měli za komunismu, to jsme tu měli za inkvizice. Víte, křesťanství je nádherná věc, ale je třeba to pochopit. Je třeba rozlišit křesťanství, Ježíše Krista, učení lásky, a pak ty konkvistadory, kteří v Jižní Americe vzali Indiána, vyhrabali díru, a to je realita, zahrabali ho do země, polili mu hlavu medem nebo sladkým sirupem a posypali ho mravencema. A řekli mu, že dokud nepřijme Ježíše Krista, tak ho nevykopou. Někteří radši umřeli, někteří radši přijali Krista. Ta síla Krista je tak velká, že křesťanství je v Jižní Americe i ve státech, zejména jihovýchodní Asie, velmi rozšířené. Proč? Protože přírodní národové přeskočí ty dogmatiky, kteří to přinesou a jdou do podstaty. A oni vidí, tak jako já jsem to cítil v tom pralese poprvé v životě, že Ježíš Kristus, Panna Marie a ty bytosti toho křesťanského panteonu, že to je skutečná energie, to jsou naprosto skutečné bytosti, energie, neumím to popsat, je jedno to slovo, zdroje, síla, láska, záření, které fungují a které mají v jakémsi kosmickém popisu práce na základě své obrovské pokročilosti a přímé spolupráce s božstvím, kterému říkáme Božský otec, v popisu práce nám pomáhat. Proto přírodní národové milují Ježíše a mají ho postaveného s Pannou Marií vedle bytostí pralesa, které jim zase oni pálili sošky a vysvětlovali jim, že to neexistuje. Víte, s čím měli přírodní národové a indiáni největší problém při přijímání křesťanské víry, když byli obraceni na víru? Největší problém měli s takzvaným prvotním hříchem. Oni všechno přijali, ale vůbec nechápali, jaký udělali hřích. Oni tam jako žili, radovali se, byli se pěti s přírodou, milovali se, někdy bojovali, někdy snědli srdce šéfovi nepřátelskýho klanu. Ale oni to tak dělali. Rozumíte? Takže cítil jsem ještě potřebu v rámci našich setkávání vlastně i připomenout nám všem, že různost cest k Bohu je součástí Boha. A že podle mého osobního přesvědčení nemáme právo zasahovat invazivně a agresivně a dokonce někdy vulgárně do probouzející se víry
nebeského Otce a v jednotu a v lásku kohokoliv z nás. Takže přátelé, tolik Igor na úvod sobotního dopoledne s velkou radostí a s pocitem, že mělo zaznít přesně to, co bylo řečeno. Dneska jsem se hodně nechal vést, proto na začátku jsem neměl slov. Cítil jsem příchod té meditace, té energie. Můžeme ji úplně nepatrně teď ještě spolu prožít, opravdu už jen kratičce. Láska, jednota, přítomnost, přijetí, klid. Radost na výšinách z našeho postupu. Takhle si můžeme to božské vyvolávat a připomínat kdykoliv. A když se to naučíme, tak to jde i v takových zášlezích vědomí. Říká se tomu, teď jsem toho zapomněl, ta střelná modlitba. Lze vysílat, můžeme si představit ten trolejbus s tou trolejí. Ta trolej nad námi neustále je, v kterémkoliv okamžiku můžeme myšlenkou vyhodit myslí, vědomím, tu trolej a jenom si cucnout. To je věčnej, nehynoucí zdroj. Duchovní svět je skutečný. Není to, že je dlouho nic a pak občas něco duchovního. Je obrovský, zahuštěný, intenzivní duchovní prostor. A my jsme jeho součástí. A je součástí lidského rodu, poznávat to postupně. Takže přátelé, já děkuju za tuhle část vyprávění a je mi radostí to s váma sdílet. To byla ruka nahoru? Ne? Takže děkuju. Díky. Slepili anděla, náš milovaný Goša anděl. Přátelé, já teď využiju toho, že je nás takhle víc, hodně pohromadě a jenom několik technických věcí. Je tady Jituška, Jitka nejedlá, teď tu není, má zářivé modré šaty a sedí, nebo je tam u stolečku, nebo u Mirky. Poprosím vás, pořiďte si, pohlídejte si platby, kdo přijel jenom na dnešek nebo na menší čas, tak je tam nějaký dílčí příspěvek. Řeknu při té příležitosti, že to záměrně děláme, domnívám se, za velmi přijatelné finanční částky. Baví mě dokazovat, že se nemusí takzvaně duchovno dělat na výdělek, nám stejně zbyde a jsme za to rádi, ale přesto si myslím, že jsme velmi jako vstřícní, co se týká těch poplatků. A je tady poděkování hotelu, protože si myslím, že jsou tady na nás opravdu velkorysí. Je to tady krásné, ty pokoje jsou nádherné a ceny, které nám dávají, jsou opravdu, to je letní pionýrský tábor. Takže važme si toho, není to samozřejmost. Dovolte mi krátce, já jsem udělal, prosím vás, takovej vtip. Já jsem 1. dubna napsal status na Facebook: přátelé, jsem trochu v šoku, musím se s vámi podělit. Na transparentním účtu Goša právě přistál od neznámého dárce 1 000 000 korun. Mělo to asi 300 lajků, všichni se velmi radovali. Jenom někteří udělali takovou jako hodně smějícího se smajlíka,
Ale i takový jako celkem prozíravý lidé psali, jak je to geniální, jak si to Goša zaslouží. Já jsem počkal až do večera a napsal jsem, jak jsem si udělal milionového apríla. A prosím vás, vysvětlil jsem tam, že to byl tedy apríl, nicméně, že jsem energeticky vytvořil cestu pro ten milion. A že jsem chtěl tímto způsobem připomenout, že existuje přece jenom otázka financování tady toho všeho, a že jsem chtěl připomenout i finanční Goša stránku spolku Goša. Je zcela příznačné, že informace, že někdo jiný zaplatil milion, měla 300 lajků a mnoho radostných komentářů, zatímco informace, že ten milion nikdo nedal a je to na lidech, aby poslali 50 nebo 100, měla asi 40 lajků. Dovolím si tedy při té příležitosti zopakovat za prvé, přátelé, že nesmírné poděkování tomu, kdo ten transparentní účet vyživujete, ono se ukazuje, že jedna z nejlepších pomocí je dát si trvalý příkaz. 50 korun, 100 korun. Vím, že někteří to tady máte. Na začátku Gošáren si to tak někteří nastavili a nám to pomáhá, protože ona ta 50 opravdu asi jako nezatíží ten rozpočet, ale když to udělá víc lidí, my to používáme na ty základní věci. Doprava, technika, nahrávací karty, platba mobilu, na který se natáčí a nahrává se to, internety a tak dále. My jsme celkem spořiví, takže neutrácíme moc, ale ty částky prostě potřebujeme. Potřebujeme vaši pomoc. Za tím účelem je tam zelená kouzelná krabička, kdo to ucítí, kdo může, jestli někdo třeba dědil nějaký větší majetek. Tak ten milion, jo? Nebo restituoval. Tak je tam zelená krabička a je tam ten... Je tam, prosím vás, ten transparentní účet. Všechno jednoduše najdete na www.goša.cz. Pak ještě bych řekl, že kromě zveřejňování videí na Goša, já jsem relativně aktivní na tom Facebooku. Můžete i vy napsat nějaký pocit, dojem, když to ucítíte, ale snažím se držet informace na www.goša.cz, včetně akcí, držet kanál, kde vidíte všechna nová videa na YouTube, a pak mě baví jakoby psát, sdílet, dávat fotky a komentáře na Facebook. Tento rok v rámci Nového Igora se konečně pustím do knihy, už jsem začal, Reinkarnace zaživa. To je ta moje myšlenka, že žijeme v sice náročné, ale požehnané době, kdy nemusíme zemřít, abychom se stali někým jiným. Dřív to tak bylo, protože sociální vřazení bylo tak intenzivní. Já vždycky říkám, paní Radová se obtížně stala šéfkou, šéf-instruktorkou potápění na Borneu. Nešlo to, musela umřít a přerodit se. My máme v tomhle zvláštní svobodu. Ona někdy vypadá jak chaos, ale skýtá to obrovské možnosti. Takže já vlastně proto si možná si někdy říkáte, proč si dávám takovou relativně práci s těmi statusy na těch sociálních sítích. To je takový můj blog, z něhož to poskládám a pozbírám. Těším se na to. To jsem ještě chtěl říct. Takže chci připomenout, sdílejte na těch sociálních sítích. Pokud byste to někdo cítil, moc nám pomůže ten pravidelný malej, jak se tomu říká, ten příspěvek na ten transparentní účet. A jinak držte, přátelé, linii, držte linii. A zakončím to slovy, že to není o Igorovi, není to o Petrovi Velichovském, není to o nikom, kdo stojí tady u toho mikrofonu. Je to o každém jednom z nás. Je to o reakci na blízké, na rodinu, na situaci, která může nastat tady v předsálí. Je to o neustále vnitřní sebekultivaci pozornosti, která si dělá lépe, když držíme to vědomí. Tak poprosím, aby to nebyla jenom planá, krásná slova, ale aby to šlo do reality. Nejde to hned, ale vidím sám na sobě, že to postupné opracovávání
toho balvana nese malý ovoce. Takže už přátelé, bez podlesku, moc děkuju. Meričko, je ještě něco? Není. Doplňovat za důvodu. Bylo mi teď tenhle čas s váma moc krásně a děkuju za společnou inspiraci a za ta otevřená vědomí a vnímání, které jsem cítil. Děkuju.